Ahoj, já jsem Verča a v tomhle mini tréninku vás sebou vemu na svatební editoriál, kde vám ukážu, jak fotím svatební focení interiéru. Ukážeme si, jak pracuju s ženichem a nevěstou, jak pracuju se světlem, spolupráci s kameramanem a taky trochu kreativity. Jako bonus bych vám ráda představila, co je to editoriál a k čemu jsou dobré. K tomu dostanete ode mě preset a fotky v RAWu, abyste si mohli vyzkoušet úpravu, kterou jsem na fotkách použila. Pokud budete mít jakékoliv dotazy, neváhejte mě kontaktovat, budu se na vás těšit.